Igore Michajloviči, ráda bych pohovořila o duchovním přátelství. Duchovní přátelství spočívá právě v tom, že se lidé nacházejí v jednom kruhu, v kruhu lásky. To je v kruhu služby Bohu. Vždyť kruh, to je právě služba. To je určitá skupina, která slouží a žije touto ideou, tímto cílem. Pro ně je to smyslem. Není pro ně nic důležitějšího než toto. Ano, ti, co už cítí blahodať Jistě, Boží že. a přímo překypují tímto ohněm a opravdu se chtějí dělit touto radostí s ostatními lidmi. Zajisté. Našli jsme legendu o tom, co řekl Buddha. Mohu ji přečíst? Pojďme poslechnout, co řekl Buddha. Legenda zní takto. Jednou ctihodný Ananda přišel k Budhovi a řekl, že z jeho pohledu polovina svatého života spočívá v duchovním přátelství. Buda ho hned opravil a řekl, neříkej to takhle, Anando. Duchovní přátelství není polovina duchovního života. Je to celý duchovní život. Proč Buddha přikládal takovou důležitost duchovnímu přátelství? Protože si mnoho lidí myslí, že v principu cílem člověka je právě spojení s Bohem, s Pásem a. Dobře, vysvětlím to z pozice kruhu. Kruh je život. Pokud patříš do kruhu, to je tvůj život. Není možné být napůl tady a napůl tam. Nevstoupíš do kruhu. Tato červená linie odděluje ty, kteří usilují o život a ty, kteří si hrají na život. Ti, kteří si hrají, zůstávají mimo kruh. U nich nemůže být duchovní přátelství, nemůže být duchovní život, nemůže být služba Bohu. Pokusy ano, ale ve skutečnosti to být nemůže. Proč? Nerozhodli se, nežijí, nemilují Boha a Bůh je nevidí. Oni nejsou. A v tom je smysl. A duchovní přátelství, i Buddha to říkal, to je život. Život začíná pro člověka, když vstoupil do kruhu života. Rozumíš? A mimo kruh života, život není. Je existence. Ano. Proto jsem řekl, že dříve se tento znak života zobrazoval jako kruh s tečkou uvnitř. To je život. Skvělé. Ano. A bez tečky. A dokonce i s měsícem. To je Alatra. Super, Igore Michajloviči je zajímavé, že Maitreya pochází ze slova Maitri, což znamená také láska a což také znamená především přítel. A chápeš, že ve skutečnosti tyto dva pojmy, láska a přátelství, nemohou existovat odděleně. Odděleně. Samozřejmě, že ne. A podívej se, v našem pozemském životě se přátelé objevují a mizí. A opět stačí, aby se člověk vydal na duchovní cestu a mnoho přátel zmizí. Jednoduše proč? Zájmy jsou rozdílné. No říkají, kvůli čemu? Člověk? Je to sektář? Nebo něco jiného? Vstoupil do sekty? Úplně se skazil? A tak podobně. Kdo to říká? Pojďme se podívat. Když člověk žije pozemským životem, alkohol, drogy, no a nebo nemusí, jsou to třeba nějaké problémy každodenního života. Nezáleží na tom, jen tak marnost, marnění časem. A pak člověk, Jakoby dojde k uvědomění, že je víc než zvíře a má nejen tělesné touhy. Má víc, má šanci žít a začíná hledat tento život. Nachází a začíná ho rozvíjet sobě nebo hromadit tuto lásku. Zkrátka, začíná žít v kruhu. Pak mnoho přátel zůstává mimo kruh. Proč? Vždy se nezměnili a jednoduše už to s nimi pro něj není zajímavé. Vidí, jak promarňují svůj vlastní život. Co pak je možné? se na to stejně dívat? Ne. Ale oni se už bojí toho, že se stanou stejní jako on. Opět, proč se bojí a kdo v nich se bojí? Démon se bojí, že ztratí moc i nad nimi, proto je od tohoto člověka odvádí. Ale jak to? Je mnohem zábavnější pít, flámovat, vyvádět čert ví než žít duchovním. Lepší, říkají, prochlastat, pobavit se pár let, než žít věčně, že? Avšak jde o to, že prochlastat, pobavit se znamená neuvidět život. Je to stejné, jako strávit ve spánku, když za tebe někdo prožil několik let, ale ty si to vůbec neviděl. No je to lepší? Lepší. Otázka, pro koho je to lepší? Pro démony nebo pro tebe, příteli můj, kdo za tebe v té době žije? A kdo tebou manipuluje, když tě nutí pít, prát drogy, dělat co, žít s nenávistí, žít se závistí, nenávist, závist, pícha? Kdo je to? Což pak je to život? Tady jsou odpovědi. Ano, když lidé cítí lásku. Když v podstatě tuto lásku produkují, generují. A to, když vstoupí do tohoto kruhu, právě tehdy vzniká opravdové duchovní přátelství. A do té doby určitě. Přirozeně, ovšem, a předtím často je to hra. Člověk zůstane sám se sebou. Vnitřní démoni ho začínají trhat, ponížují ho co nejníž a říkají, že život je zlý sen, že se ti nic nepodaří. Jsi nikdo a nic, nejsi toho hoden, nikdy toho nedosáhneš i v duchovním nemáš nic. Nebo naopak, vyzdvihují. Podívej, vždyť už jsi takový nabitý energií, až bychom od tebe mohli nabíjet baterie, ano? No pohádky buď jedny nebo druhé. A člověk ve skutečnosti neviděl život. Žije v iluzi od démona. A co je život? To je, když celá iluze padne. Když získáváš skutečnou svobodu. A vidíš všechno s očima. Tak, jak to je. No co, není to tak? Ano. Je. A pak přátelství, skutečné duchovní přátelství, když potkáš člověka se stejně otevřeným srdcem, čistýma očima, bez hloupých myšlenek. Ty od něj nic nepotřebuješ a on od tebe nic nepotřebuje, ale máte jeden cíl, sloužit duchovnímu světu. Opět, a jaký je to cíl? To je probudit toho, kdo spí. Proč? Protože ve dvou je to veselejší, ve třech ještě lepší, v pěti je to ještě zajímavější. Je to tak? Ano. A jestli je nás deset lidí, tak i dům postavíme rychleji. Správně? A jestli jsou nás miliardy, tak i svět tady vybudujeme. Důstojný toho, aby se samotný Bůh na něj díval. Není to tak? Jednoduchá otázka. V tom je smysl. Chtěla jsem se také podělit s tím, že jsme v buddhismu našli, že přátelství to není jen nějaký pasivní pocit a že je to uchvacující přání štěstí a hojnosti druhému člověku, nejen hmotného, ale především duchovního. Opět, ne sobě, ale druhým. Kdo z nás upřímně přeje ostatním štěstí, lásku, hojnost, opravdu ohnivě, Přeje jinému člověku, ne sobě. Pouze skutečný přítel. Není to tak? Dej Bože, aby to bylo. A tak je to právě mezi těmi, kdo jsou v kruhu. V kruhu služebníků božích, řekněme, kruhu života. Lidé jsou uchváceni dáváním štěstí znásobením a a v druhém člověku. A proč? Protože to člověk cítí, protože je svobodný a ví, že je to to nejcennější a nejdůležitější. Je to přesně ta láska a ten život, který člověk získává skrze tuto lásku. A čím více se s ní dělí, tím více se k němu vrací. Není to tak? Tak. To je to nekonečné, které se jen násobí, když ji daruješ. Mimochodem, šajtán, promiň, všechno přesně naopak předělává. Mnozí slyšeli, že v magii jsou takové různé rituály, Když si vezmeš například minci nebo bankovku a vložíš ji do peněženky. A potom ať bereš, kolik chceš, máš tam víc a víc. To jsou ty přímo opačné věci, které démoni kopírují. V materiálním smyslu ano. Bez ohledu na to, kolik bys utratil a kolik bys koupil, všimni si, nikoliv rozdál. Nesmíš jen tak rozdávat. To je také v magii velmi přísné. Jestli jsi dostal takový kouzelný dárek, já byl ti ho dal, tak můžeš jenom kupovat, získávat či platit za vykonanou práci. Ale prostě věnovat chudému, jen tak mu dát, a to nemáš právo, jinak ti to všechno zmizí. Neceníš si... Ne, Igore Michajloviči, v křesťanství je druhé přikázání, které praví miluj bližního svého jako sebe sama. Přátelé moji, a koho budete milovat? Vy víte, kdo jste vy? A tady je samotný podraz. Miluj blížního svého jako sebe sama. A jestliže člověk ve skutečnosti neví, kdo je, vždyť to je první otázka, na kterou musí člověk odpovědět na duchovní cestě kdo jsi. A jestliže nevíš, koho milovat, kterou z masek, které nosíme, musíme milovat, a kdo jsem já. Přece během dne, kdyby normální zdravý člověk, který si opravdu chce udělat experiment, ať je ateista, zarity ateista, a u nás jsou téměř všichni ateisti, jen se schovávají za náboženství. No lidi na zemi, mám na mysli, a nebo si vzpomenou na Boha, když je jim špatně. Nebo, jak řekl jeden známý, říká, dokonce i ti nejzarytější ateisté, když vstávali ze zákopů do boje, jimi přestávali být. Říká, co myslíte, ke komu se obraceli? No přece určitě ne k nějakému věci, že? Ne k Einsteinovi, to už vůbec. Otázka není v tom. Tak tedy, ať provedu experiment i ti nejzatvrzelejší ateisté. Během dne, ať pozorují, kým je člověk, nebo kdo jsem já. Budeme mluvit v první osobě. Je to velmi jednoduché. Prostě pozorujte sebe, kolik masek během nevyměníte. Jednou jste zlým, jednou zdá se jste milující, jednou jste dobrodincem, jednou jste chudáček, nešťastný, ich by nemocný. Naprostá manipulace. Tak kdo jsem já? A to je nejdůležitější. Pokud nepochopíme, kdo jsem já, nebudeme moci milovat sebe. No je to tak. A jestliže nemůžeme milovat sebe, tak jak pak dokážeme milovat někoho jako sebe sama? S přihlédnutím k tomu, co jste řekl, že lidé nevědí, kdo jsem já skutečný, ráda bych podpořila vaše slova slovy Izáka Syrského. Ten, kdo dokázal sebe sama uvidět, dokázal víc než ten, který uviděl anděli. Samozřejmě. Řekněte, jaký je z toho prospěch, že uvidíš anděla? Jednoduchá otázka. Například, člověk uviděl anděla. Za prvé, je to opět velmi banální výraz. Anděl nemá žádnou formu a v trojrozměrnosti se nemůže projevit ve své podstatě, protože by to pak bylo jaksi cizorodé. Tady člověk může uvidět anděla v těle. Vezmeme, dejme tomu, náboženství, křesťanství, pak dokonce syn Boží přišel v těle a podobně. Prorok Mohamed, když rozmlouval s Džabrailem, slyšel a cítil, ale jeho obraz tam nebyl. Cítil, že on je přítomný. Proč? Protože byl největší z lidí. Natolik, že dokonce, řekněme, sám Allah k němu poslal Džabraila, aby mu dal Korán, dal učení. A on ho byl schopen vnímat, ale pozemskýma očima ho neviděl. Správně? Dokonce vezmeme... Dobře, budiš, člověk uviděl anděla. Co mu to dá? Jednoduchá otázka. Odpovím, co dá. Člověk, když uvidí anděla, no jasně, po šoku, v první řadě začne přemýšlet, o co ho požádat okamžitě začne sestavovat seznam přání, protože naše vědomí nerozlišuje, bude je před ním anděl, nebo je před ním džin. I hned musí o něco žebrat a něco žádat. Je to tak? Tak. Tak to funguje naše vědomí. A jaký smysl? Opět se jedná o spotřebitelství. Ale když člověk uviděl sebe, od sebe už nic prosit nebude. Takže co je potřeba? Když uvidí sám sebe, tak už chápe podstatu. Užitek větší? Větší. Promiňte za žart. Ale smysl to dává. A jeho slova jsou pravdivá. Jak je užitek z toho, když člověk uviděl anděla, ale neuviděl sebe? Ale když uviděl sebe, dostává šanci stát se živým. Skvělé. Příklad Abu Hamza Anas ibn Malik, a je s ním Allah spokojen, vyprávěl, že prorok mír a požehnání Aláha s ním řekl, nikdo z vás neuvěří doopravdy do té doby, dokud nezačne přát svému bratrovi to, co si přeje sám sobě. A to je skutečně potvrzení toho, že to bylo v mnohých náboženstvích. Bylo to všude. To je pravda. Pravda je jedna. Náboženství je mnoho. Proč existuje mnoho náboženství? Protože je příliš mnoho přejících si zneužívat pravdu. Je to tak přece? Ano. Určitě nás to nutí zamyslet se nad tím, co jste říkal, protože skutečně, když se podíváme během dne, vždyť většina lidí, většina z nás v sobě činí víc zla, než kdokoliv jiný. Samozřejmě. To znamená, že sami sobě přejí toto zlo a Ale škodí sami sobě. přece jsme to sobě. my, kdo ho dělá. Opět tím, že nasloucháme démonů v naší hlavě a necháváme se svést, porušujeme svaté, stavíme se proti svatému. Ve většině případů se během dne přikláníme na něčí stranu? Právě tohle nás nechává za kruhem. A když nakonec přijímáme rozhodnutí a otevřeme se, řekněme pro vstup Ducha Svatého, Tehdy se před námi otevírají dveře do kruhu. Skvělé. Do kruhu života. Igore Michajloviči, pokud jde o slova, že je třeba milovat bližního, protože někdy láska k bližnímu připomíná nějaké nevybíravé naplnění. A jaký je kruže. rozdíl? Podívej, jednoduše ti to řeknu. Co znamená láska k bližnímu? Čím blíže je k tobě, tím větší má být tvoje láska. Tak přece? Ano. Ale pojďme, znovu použijeme geometrii. Podívejme se na náš kruh a na bod života. Čím blíž jsme jeden k druhému, tím větší bude naše láska. Proč? Protože se stáváme víc duchovními, stáváme se svobodnějšími, je v nás více síly lásky. Přirozeně, když jsme vedle sebe, jsme na stejné frekvenci, rezonujeme v jedné tonalitě. Toto je dělení se láskou. Ovšem, je to pravda. Igore Michajloviči pokládají takovou otázku. Začínat vysvětlovat, když vidíš, že tvůj přítel nejedná správně nebo šlápnul vedle? No, znovu záleží, kdy a jak. Pokud se to týká jakýchkoliv aspektů života, může ublížit sobě nebo někomu. Samozřejmě je lepší zasáhnout. Proč dopouštět špatné věci, pokud je to ku příkladu jeho volba a on tě nechce poslouchat? Pak je to opět jeho právo. Člověk má právo volby. Žít nebo zemřít. Je to tak? No mám na mysli, týkali se to duchovních aspektů, tak jak mu můžeš vnucovat to, co odmítá? Vždyť budeš rozmlouvat ne s člověkem, ale s ďáblem. Když ten dominuje v jeho hlavě, co pak je možné ho přesvědčit? Koho? Ďábla? Žádným způsobem. A člověka je obtížné probudit. Pokud se již zcela odevzdal. Přesto se může stát cokoliv. Je třeba klepat. Co když to je právě ten okamžik, kdy ďábel zrovna usnul, ano? A v tuto chvíli se můžeme k němu doklepat. Koukáš a člověk se spamatoval. Je třeba zkoušet, ale vnucovat nelze. Je takový výraz. Lásku silou nevynutíš. Správně? A tady ještě Igore Michajloviči takové otázky o přátelství. Jaký význam má přátelství pro duchovní růst lidí? Protože se setkáváme s podobnými názory. Proč vlastně potřebujeme přátelé? Vždyť je možné žít i bez nich, stačí. No tady, Tatiano, otázka je trochu taková, řekl bych, zajímavá. Přátelství, vždyť přátelit se můžeme i s lidmi, kteří se nezabývají osobním duchovním vývojem. Správně? Ale máte nějaké zájmy? Nevím. Lov, fotbal, rybaření. No různé. Můžete být přátelé a je to normální. Jak s tím váš duchovní rozvoj souvisí? Pokud je člověk na hmotných, není špatný člověk, ale nechce slyšet nic o duchovním. Může tady být přátelství? Může, ale není to duchovní přátelství. Toto je obyčejné přátelství. Je založeno na zájmech. Je to takový dočasný zájem o nějaký druh činnosti nebo o něco jiného? A nebo je dobrý společník nebo ve sportu je to s ním zajímavé? Jen pohodlnost, nic víc. Přítomnost blízkých lidí není předpokladem pro spasení. Byli poustevníci, kteří nejenže neměli přátelé, ani se celé roky nesetkali s jedinou živou duší. To znamená, je přátelství, řekněme, má přátelství význam pro duchovní růst člověka? Pokud se díváme tímto způsobem, pak bych to interpretoval trochu jinak. Je snadnější jít po duchovní cestě sám nebo se skupinou? Odpovím jednoduše. Samozřejmě, že se skupinou je to lepší. Ale poustevníci, no často ti, kteří odcházeli do pustin, šli do zatvoru, izolace a podobně. Už jsme o tom mluvili. 99,9% z nich to byli lži s takovouto předponou. Proč? Protože k ním cestička trávou nezarůstala. Vytvářeli si svůj imič, že jsou natolik svatí, že se k ním dnem i nocí hrnuli davy. A ti jednotlivci, kteří se opravdu snažili projít touto praxí, čelili velkým potížím, že skrýt se před sebou není možné. A zůstane-li člověk sám s ďáblem, nemá se čím rozptýlit. A byli ovládáni, často bloudili pravdový světec má být mezi lidmi a ne se někde před lidmi schovávat. To je správné. Ano. A duchovní cesta s přáteli je snaší, jistější a také se může více udělat. A tohle je cesta egoisty. Představ si, co může udělat člověk na duchovní cestě užitečného pro lidi nebo pro duchovní svět, pokud je obklopen pouze veverkami a zajíci? No co? No, opravdu, krmit veverky, zdobit zajíce, nebo co? To je co? Služba duchovnímu světu? Tomu já nerozumím. Ostatní to vědí lépe. Ale přátelství v pravém a přátelství ve správném, řekněme, duchovním smyslu, je to právě potřeba dávat. To znamená umění. Toto je služba a služba. Je opět rozšiřování znalostí, je to probouzení spících, je to zvětšení nebo rozšíření kruhu. Tak tedy, když už jsme dnes začali o kruhu, tak s tímhle výrazem budeme i pokračovat. Dává to více pochopení. Čím více lidí vejde do tohoto kruhu, tím více bude živý, tím více Boží lásky bude přítomno v tomto světě. O to tu jde, protože každý z nás je zásobárna lásky Boží. Pojďme, rozebereme to z pohledu bank a určitých prostředků. V tomto případě prostředek je láska Boží. A čím více bank a více prostředků se hromadí, tím širší jsou možnosti. Doufám, že se srozumitelně vyjadřuji. Co pak je to špatné, když se naše možnosti rozšiřují? když můžeme udělat mnohem víc? O, je, ano, že kruh lásky, boží kruh síly, toto je kruh síly. To je kruh síly, samozřejmě. Ano, ukazuje se, že se v zásadě, jak to pro sebe chápeš, že naopak, když si, no mnozí říkají, že nemám schopnost, řekněme, se přátelit, ale vždyť to je sebeklam, to znamená, že je to to, co se člověk ne, učí. Ne, to není sebeklam. Kdo v něm říká, nemá schopnost se přátelit? Co je to? Schopnost přátelice. Je zde opět klam, manipulace a podobně. Pokud to zanalizujeme, co má tento člověk v hlavě? Bojí se lidí, je samotář, nechce být manipulován a tajně touží manipulovat všemi. Proč? Protože se chová k lidem jako diktátor. Mnozí od něj utíkají a podobně. Taková to životní situace. Co pak to je člověk, nebo jsou to démoni. To jsou masky, které má na sobě. To je to, co mu vnutili. Co je to duchovní přátelství? To je, když se tyhle masky sundávají. Když zůstáváš skutečným, upřímným, čistým jako krystal, tak čistý jako křišťál. Je to tak? Ano. Tak proč se bát? A jak je to nepřátelice, se, když se přátelíš sám se sebou? Přátelíš se? A jaký je to rozdíl, když je vše jednotné? Jak pak je možné se nepřátelit se sebou samým? To znamená, je to umění, kterému je třeba se také učit a rozvíjet ho. Ale samozřejmě, určitě, bez přiložení sil se nic nestane. Proč? Protože člověk musí nejenom udělat volbu. Ano, já chci žít duchovně. A padl na gauč a pokračuje v hraní počítačové hry nebo sledování seriálu a louska u toho semínka. A to je vše. Ano? A čekáš, až to bude. Já jsem si řekl, že já chci a všechno. To ne. To není všechno, přátelé moji. Vyhrno od rukávy a vpřed 24 hodin denně. Pak to bude správné. A skutečně v tomto úsilí být přítelem, být schopni přátelit se z duchovní pozice, probíhá také duchovní růst člověka. Vždyť překonává svůj egoismus. Ne, pojem umět se přáteli, to je manipulace. Ale tady znamená být otevřeným, čestným a skutečným. A tehdy se přátelství stává čestné, otevřené a skutečné. Rozumíš? A ne manipulativní, jak je to v obyčejném světě za kruhem života. Probíhá také duchovní růst člověka, protože překonává no a samozřejmě. svůj egoismus Když jasně a vidí svou a, chápe, a chápe, zranitelnost Co a je to přínění. sobectví? Rozumíš? Je to jako předměty rozmístěné na stole. Nebo jako lampičky. Jedna se rozsvítila, druhá, no rozsvítila se. Zhasnul si. Nepotřebuješ to. Všechno je velmi jednoduché.